Budeme si vůbec rozumět? Jsme připraveni na to, co nás čeká, na rozvoj přímých vztahů, na intenzivní a neformální spolupráci se Sovětským svazem? Pokládáte si tuto otázku, vy, kteří do dotazníků píšete do rubriky Znalost jazyků ruština, protože se stydíte nechat jí prázdnou? Jelikož je všeobecně známo, že v této oblasti zřejmě není všechno úplně tak, jak by mělo být, rozhodli jsme se zjistit, jak na tom vlastně jsme, jak umíme rusky. Mohla byste mi zkusit přečíst tohle kousek textu? No to jako nemůžu, já vůbec neumím. To zkuste to, písmenka třeba znáte. 20 let jsem to neviděla. My žijeme, ježiš. Ježiš, to nevím. No to nepřečtu vůbec. Zkuste to. Ne, já nevím, co je tohle za písmeno. Novoje dostiženie sovětskoj kosmonavtiky. Úspěšno završen sami vlitelný kosmický paliet. Úspěšno završen sami vlitelný kosmický palet. Ne. Palem. Storonke, ty dlouhý slova, to je jako dehuř. Děti galděli každý svajo. Já stál v paru s adním malčej škoj. Ani objazovajúc nás trudíca na sovies i bierežno atnasíca k národnomu dobru, spasobstvovať ukrepleniu magušestva rodiny i zabotiť sa o vaspitanie podrastajúšeho pokolenia. Stačí, děkuju. Rozuměla jste tomu, co jste četla? Tak myslím, že jsem rozuměla. Ještě mi řekněte, jakou školu jste absolvovala? Já mám překladatelství, tlumočnictví, filozofickou fakultu. Ukrepleniu, nejde. Magušestva rodiny. Zabotica o vaspitání. Padrastajuščevo. Pokolení, hrozný. Děkuju, ještě mi řekněte, rozuměla jste tomu? Tak tam nějaká rodina, tak to bych tak rozuměla, jinak vůbec nevím, co jsem četla. A myslíte, že byste se domluvila s Rusem? No, teoreticky snad tak ruce, nohy pomůžou a základní slovička by se člověk pamatoval, ale že bych se domluvila na nějakých vážnějších věcech asi těžko. Tak kudy rovně, doprava, doleva, že mám hlad. Že něco jiného je číst a něco jiného domluvit se. A tak jsme se vydali v doprovodu rodilého Rusa do Kotvy, abychom zjistili, jak umějí rusky třeba prodavačky. 3810 Tebris, 2 na 3. Jo? Spasiba. Rozumím, a jest pán? U vás bolej temný? Temný? Takový, že no potemněje. Temnější? Temnější? Koričnevého cvětu. Skořičný? Nevím, pane. Račte se podívat, mám krásný červený. Nevedeme. Извините, я не понял. Ну, наведеме. Не Тады не я цедула. Я вам не розумію. Сейчас я тут мачкне. А нет у вас такого черного? Черный не есть. Коричневый. Ne, jenom tyhle ty české. Ten klobouček myslíte? Да, да, действительно. My je dostáváme, ale teď momentálně nejsou. Zatím sejčas nejsou. Помогите мне, пожалуйста. У меня несколько вопросов есть к вам. Ježiš, вопросы, просим вас. Я вам дома мужа. Скажите, пожалуйста, вот эти образцы, это образцы палаток, да? Я там не разумею, но просто, палаток, собе стара. Они у вас есть в магазине или это я могу только посмотреть и нужно заказать? Вы потребуете проспекты на то, либо я. У вас есть проспекты? На проспекты, можете в рыбацкий потреба, пойдите со мной. Подождите минуточку. Рыбацкий. А если я закажу, как долго я должен ждать, чтобы купить? А у вас есть этот прибор для размораживания замков в машине? Нет, у нас нет. Мототехна. Просим? Мототехна. А где это? Адрес? Не знаете? Индрийская. У вас есть ажурные колготки? Зарованы пунчухаши, правые не маме, але мои приедно. Редко бывают? No, bývají dost málo, ale tento týden jsme měli. Po 4 či 6 letech výuky jazyka jsou tohle výsledky dost žalostné, to jistě uznáte.
Proto jsme se sešli s celou řadou lidí, natočili jsme rozhovory s učiteli i s žáky, a to s jediným cílem, hledat diagnózu, v čem je problém. Ten, když sleduje... Koho z vás baví ruština? Všechny. A může mi někdo říct, proč? No, já jsem chtěl říct, že kdyby jsem byl třeba velkej, a tak by jsem se chtěl někam podívat do světa, takže by jsem se tam dorozuměl tím ruským jazykem. Nás baví ruština, protože nám se zdá, že nám to tam čelka Terlinová tak dělá zajímavý po způsobu jako hrama. Já si myslím, že jako jazyk se učí poměrně snadno, protože je to příbuzný slovanský jazyk, ale jako ta pedagogická síla, to se v tom teda nezavře, a pokud jsme na paní učitelku Terlinovou, tak to teda opravdu, jako jsme, to máme opravdu nejlepší učitelku, myslím, na této škole. Dobře, to jsme sice udělali reklamu ruštinářkám, ale odpověď jsme nedostali. Ruština děti vcelku baví, hlavně v nižších třídách. Kde se potom ale berou všichni ti, co se domlouvají rukama? Je pravda, že hodně lidí se cení navíc, než na co mají. Můj kolega tlumočník třeba, když doprovázel jednu delegaci a třikrát přeložil slovo, ruské slovo olovo jako cín, a třikrát mu někdo z našich pracovníků říkal soudruhu, olovo, olovo. No. A přitom si stačí tedy vzít slovník a zjistit tam, že cín se rusky řekne olovo. Řada jednak studentů a i našich dospělých se domnívá, že ruština je tak blízký jazyk češtině, že se nějakým způsobem dorozumí. On tam dal nějakou takovou tu ruskou koncovku a domnívá se, že je teda všechno v pořádku. Je tedy... ruština, znalost ruštiny problémem nebo není? Možná, že uslyšíte někde, že studenti ruštinu znají, že žáci třeba základních škol ji dobře ovládají. Já se domnívám, že tomu tak není a že je dobře, že o té věci hovoříme, protože problém to je. Zdá se mi až tedy neuvěřitelné, jak rychle se ty znalosti zapomínají. A jak jsou nedostatečné, když pak mají dojít k praktickému uplatnění. Týká se to i prodavaček, ale týká se to stejnou měrou vedoucích a řídících nakonec pracovníků. My máme absolventy vysokých škol, kteří jsou dneska už v čelných funkcích v našem obchodním domě, a jejich znalost ruštiny je pro mě, který se učil jeden rok před maturitou krátce po válce, tak je až neuvěřitelně slabá. Už vás slyším, jak si říkáte, co ta škola dělá, co by dělala, učí, učí, jak umí a jak může. Je tedy vůbec taková vyčítavá otázka na místě? Je škola viníkem? Nevýhodou těchto sídlištních škol všech je, že ne všechny hodiny ruského jazyka jsou aprobované, tedy že nám učí na školách i maturanti nebo absolventi jiných vysokých škol, kteří tedy aprobaci pro ruský jazyk nemají. Zejména pro ten jazyk je třeba, aby to dělal ne maturant, ale někdo, kdo je odborně připraven na vysoké škole. Problém maturantů za katedrami jistě není hlavním problémem ruštiny a týká se hlavně Prahy. My jsme žádného maturanta nenatočili, nechtěli jsme jim přidělávat problémy, kterých mají sami dost. Nebudeme ani znovu pátrat po tom, proč tento problém nebyl vyřešen, tím už jsme se v našich pořadech zabývali. Co byste ale řekli, kdyby vám slepé střevo operoval lapiduch nebo vrátný z nemocnice se zdůvodněním, že je málo chirurgů a nejsou pro ně byty? Tak daleko by to jistě nikdo nenechal dojít, ale ve školství to klidně jde, a to celá léta. Škody v hlavách dětí nejsou hned vidět a proto jim zřejmě nepřikládáme takový význam. Můžete mi říct, kolik maturantů konkrétně v Praze učí ruštinu? Já bych se na to musela podívat. Tak bych chtěla k tomu podotknout tu teda zarmucující skutečnost, že řada z těchto maturantů učí právě u začínajících v pátém ročníku. A to je až katastrofické. 6, 8, 10, 12, 14, 15. Učitelů nemáme dostatek prostě proto, že jsme včas tyto potřeby nebyly naplánovány, což je ovšem otázka, která šla rozhodně mimo školství. A v současné době, kdy máme tu výraznou populační vlnu, nám chybí nejenom učitelé ruštiny na základních školách, ale řada učitelů dalších předmětů.
Dalším faktorem, o kterém se často hovoří, jsou učebnice. Když bychom je měli hodnotit, tak se nám velmi pěkně pracuje s učebnicemi pro 5. třídu. Jsou přiměřené, pro děti dostatečně zajímavé, se spoustou hezkých obrázků. Učebnice pro 6. třídu jsou vysloveně problematické, pracuje se na novém vydání, dětem se špatně pracuje podle učebnic a nám pochopitelně také. Největší potíže nám v tomto roce činí učebnice pro 4. ročník, ve které postrádáme určitý systém, řekla bych tentokrát, čehokoliv. Stejné, jednou slovíčka jsou, jednou nejsou, jednou jsou vzadu, jednou vepředu, jednou je obsah vzadu, jednou vepředu, jednou je tam příloha mluvnice, jednou není, jednou je tam azbuka, jednou není. Samozřejmě, že učebnice jako všechno, co souvisí se školstvím a se společenským životem, vůbec má své problémy. A já se bojím, že někdy je jednoznačně na učebnice odkazováno mnohé, co může souvisit s jinými problémy. Víme přeci dobře, jestliže učitel z pedagogických důvodů neprospívá, jestliže má nějaké odborné nedostatky, že často při kritice se ozve, no ale jak já můžu dobře učit, když učebnici, kterou mám, není dobrá. Co tam postrádáme, o čem jsme mnohokrát mluvili, kolektivy autorů, které zpracovávají ty učebnice, by měly nějak se sejít a udělat určitou návaznost mezi všemi těmi učebnicemi, aby tam bylo něco společného, protože každá ta učebnice je svým způsobem jiná. No, my jsme teď v etapě, že přepracováváme navazující učebnici pro 6. třídu. Chtěli bychom toho dosáhnout a věříme, že toho dosáhneme, že by potom alespoň řady pro jednotlivé stupně škol, například tady konkrétně 5 až 8, že by vytvořili takovou řadu, která by byla návazná, kde by žáci nemuseli překonávat nějaké zvláštní rozdíly v pojetí, zvláštní rozdíl v náročnosti. Zatím byla učebnice pro 6. ročník považována za nepřiměřeně náročnější, než byla učebnice pro 5. ročník. Pokud slyšíme kritiku těch literárních částí učebnic, myslím si, že to je věc zvyku učitelů. Oni dnes ještě hledají, tak říkajíc, metody, jak s novými texty zatáhnout žáka do diskuse, jak ho co nejvíc zaujmout. Myslím si, že ještě stále si pouze namlouvají, že ty staré učebnice byly lepší. Někdy je problém v učebních osnovách. Jsou nadměrné, jsou příliš náročné. A jestliže podle nich pak tvoříme učebnici, až při textu učebnice se ukáže, že to, co je tam dá určeno třeba pro jednu vyučovací hodinu, pro jeden tematický celek, že nelze úspěšně odučit. Skutečnost je, že osnovy jsou náročné. Ale náročně celý život kolem nás a my musíme děti připravit pro náročný život. Pro vyspělou společnost žijící v době vědecko-technického rozmachu. Takže nemůžeme samozřejmě vystačit s tím množstvím látky a s těmi nároky jako před 10 lety. Třeba k tomu uvedl jednoho klasika ze svého pracovního jazyka. Lenin řekl, lůčli měnše ta lůče, neboli lepší nebo radši míň, ale líp. Je třeba se taky dotknout otázky toho, jak se učiteli, zejména na těch nižších stupních základních škol a středních škol, vytvářejí podmínky. Jaké podmínky se vytvářejí? Třeba namátkou inspekční praxe, že praxe inspektorů většinou směřovala k tomu, aby zjistila ty administrativně organizační záležitosti, tedy šlo se především po tom, zda v třídní knize jsou všechny hodiny zapsány, zda všechny hodiny mají tedy nějaké téma, zda to, co mají studenti v sešitech, odpovídá tomuto tématu a tak dále a tak dále. Kdežto hodnota té hodiny a vůbec hodnota, výkon učitelů, vklad, který do toho dává svou osobností, třeba tomu věnuje nesmírně množství času svého, to se jaksi nehodnotilo, vedlejší faktory byly často důležitější. To, myslím, je taky jeden z takových činitelů, který negativně ovlivnil tady samozřejmě nejen vyučování ruštině, ale také i vyučování ruštině. Dá se to trošku zobecnit, že bychom řekli, že školství má stejný problém jako
Většina oblastí našeho hospodářství, že důležitější je proces než výsledek. Že je důležitější to, že se něco učí, než zda se to skutečně kvalitně naučí. Zcela s tím souhlasím. Myslím, že je to zcela správný dotaz, který míří takové jedné v podstatě a že se to zobecnit dá, protože já jako v řadě sfér, myslím teda vůbec ve všech sférách našeho hospodářství a ekonomiky, převládly ty administrativně direktivní metody, tak myslím, že tato aplikace těchto administrativně direktivních metod přešla také na řízení škol, školství a školské práce a pochopitelně mělo to pochopitelně takový negativní dopad na práci učitelů a vůbec na celé klima, ve které ten student studuje a ve které se tedy vytváří jeho vztah k ruskému jazyku. Jestli na nich nechceme příliš mnoho, protože jestliže budeme na žáky tedy dávat velký náklad, myslím si, že potom řada z nich, ta, která to nestačí, tak asi nebude mít a ztratí velmi brzo zájem na tom, aby nějakým způsobem se dál vzdělával, protože je v lidské přirozenosti, že každý chce mít nějaké výsledky, úspěchy. Krásné. Takže další obvyklá otázka. Nechceme toho na nich příliš mnoho? Na dětech i na učitelích? Kdyby byl učitel ve stresu i žák ve stresu, byla by škola domem hrůzy. Své poslání by nemohla splnit. Když to vezmeme celkově, máte pocit, že jste přetížený? Já myslím, že jo. Já myslím, že hlavně je přetížený ten žák, který nemá takový talent, třeba na ty jazyky, protože my dostáváme poměrně velké domácí úkoly a kdo to nestíhá dělat doma, tak už potom zaostává v tom jazyce. A především v těch cizích jazycích je to znát. Když někdo vynechá například v prvním ročníku, tak už se to s ním táhne až do té maturity. Víte, je nedostatek především právě v tom, že těch hodin je málo, například pro hodiny ruského jazyka. Ta dotace je velice malá, je to 2 hodiny týdně a to je, myslím, pro jazyk velice málo, zvlášť na takové škole, jako jsme měli, teda vlastně je to i škola také jazyková. Že těch hodin málo, tak přece jenom se musí teda i studovat to doma, dostudovávat. No a v knížce jsou jedna, dvě věty na ten příklad. No a jak to ten člověk má potom pochopit, no a v té hodině to už se potom jede dál a už se to taky nestíhá. Velkou roli v tomhle tomu se hrává taková, nevím, jestli to tak můžu říct, naivita těch, co se stavují osnovy a počítají s tím, že lidi, co se naučí, nebo děti, co se naučí na základní škole, že prakticky počítají s tím, že když člověk přijde z základní školy na střední školu, že už se domluví rusky, že stačí, když si to tady zopakuje. No a tady, když sem člověk přijde, tak zjistí, že nic rusky neumí. Kantoři nebo profesoři jsou z toho mrtviční. Takže by myslím bylo fajn, kdyby taky aspoň 2 hodiny týdně té ruské konverzace byly. Aby jsme byli vůbec schopni prakticky tu ruštinu použít, protože my umíme moc říkat naspamět článek o Leninově knihovně a podobně, ale opravdu ty praktické věci poslat někoho na Václavský náměstí, to už potom dělá problémy. Pokud jste poslouchali pozorně, tak jste si jistě všimli, že mnozí se cítí přetíženi, ale současně ošizeni. Je toho mnoho a přitom toho není dost, přinejmenším pro ty, kteří chápou, že budou ruštinu potřebovat. Takže je tu zase otázka. Jaký důraz klademe na výsledek? Do jaké míry nám jde o to, aby se žáci skutečně dobře naučili to, co budou potřebovat? Učí se jazyky, a tedy i ruština, dostatečně intenzivně? No tak intenzivně opravdu to asi ne. Něco intenzivně. Jako intenzivně se neučí nic, ale... Já opravdu jako ten jazyk dělat to čas není podle mě. To je taky podle mě taky chyba osnov, že intenzivně se neučí nic, říkám, protože opravdu tady my to můžeme teda zvládnout povrchně, jo, průměrně. A přitom se už ví, jakou máme specializaci, nebo jaký, kam budeme chtít jít. Tak ať se podle mě udělá to, že se zaměří ten člověk nebo ta výuka na toho člověka, jo. To je ovšem jedna ze základních otázek vůbec. Máme učit všechny všechno stejně? Každý trenér sportovní vám řekne, že začíná se specializací v 10 letech už je pozdě. A my tady vedeme žáky až do 14, do 15 let v jedné třídě. Dáváme jim stejnou vládku, chceme od nich totéž, učíme podle stejných učebnic. Přitom v tom žákovském kolektivu jsou žáci vysoce nadaní, velice pilní a na druhé straně žáci nenadaní, kteří o tu věc zájem nemají.
A my tím, jak na ně působíme, tak jedny doháníme do stresových situací, včetně rodičů samozřejmě, a druhým dáváme málo a málo rozvíjíme jejich schopnosti duševní. A to je hodnota, kterou my tady promrháváme velice, řekl bych, zbytečně. Kdo ví, jestli třeba s demokratičností školství jsme v tomhle, ale nejenom třeba ve výuce jazyků i v lecčem s jiném nešlápli vedle, protože konec konců demokratičnost to má být rovná možnost volby a ne stejná povinnost pro všechny. Nechme všeobecných úvah a vraťme se k ruštině. Zatím jsme hovořili jen o základních a středních školách. Ovšem ruština se učí i na středních odborných učilištích. Zrovna třeba ta ruština, když Československo je v RVHP, tak největší výměna je vlastně s Sovětským svazem. Takže si myslím, že ta ruština bude potřeba dost. No. Takže spíš než ta ruština je důležitější angličtina podle mě, protože jako třeba v těch západních zemích, tak tam jsou, já nevím, třeba v té elektronice daleko dál než v těch zemích RVHP. Si myslím, že jako elektromechanik ruštinu vůbec nepotřebuje. Vůbec ne. Ale ty znáš, počím, on byl pastor. Jenže to je zatím řeč jen o 3- a 4-letých učebních oborech. Ruština je ale i na oborech 2-letých, kam často přicházejí děti, které z ní měly na základní škole 3 nebo i 4. 2-leté učební obory navštěvuje ovšem jen 2,5% našich dětí. Nevím, to, co se naučíme tady ve škole, že to by nás stejně nebylo nic platný. Jako, že se učíme málo na to, aby jsme rozuměli dobře rusky. A to tam už je škola? Ano. V 2-letých oborech se teď snížil počet hodin teoretické výuky. Ty dívky u nás mají 1 hodinu češtiny a 1 hodinu ruštiny týdně. A mně se skutečně zdá, to musím přiznat, že by bylo pro ně účelnější, kdyby měli 2 hodiny češtiny a žádnou ruštinu. V určitých typech učebních oborů by bylo dobré udržovat ty znalosti, které si osvojili na základní škole. Právě například třeba tou formou konverzace, kde by opravdu šlo o udržování znalostí. No a potom jsou určité učební obory, kde jaksi přicházejí žáci mající potíže i s vlastním mateřským jazykem a kde neumějí azbuku a tak dále, ty jejich znalosti jsou opravdu podprůměrné a kde teda zařazení ruštiny je více než problematické a někdy bych řekla na škodu výchovnému působení ruštiny. Já si myslím, že není snad ideálem, abychom naučili všechny nějak dobře mluvit cizím jazykem. To je jako kdybychom si vzali dnes už málo platnou zásadu, co Čech to muzikant, a rozhodli se, že všechny děti se povinně naučí na, já nevím, na nějaký hudební nástroj. To by dopadlo jako ta scéna z filmu Kdyby 1000 klarinetů, kde všichni vojáci se naučí 2 tóny na housle. Chyba je v tom, že učit se rusky není totéž, co hrát na housle. Zavést někde ruštinu, to jistě není problém, ale zrušit ji, jak by to vypadalo? Ona všem je ta otázka ruštiny především problém motivační. Jak u žáků, tak u studentů. K čemu jim tedy ta výuka ruského jazyka může sloužit? Což oni vzhledem k svému mládí ještě nepociťují. První jejich praktické kontakty, které mají s použitím ruského jazyka, je turistický nebo cizinecký ruch. Je pravda, že v ostatních socialistických zemích výjima Sovětského svazu tedy ruštinu aktivně mnoho používat nemohou. A ta motivace studia literatury, odborné literatury zejména, tu teprve poznávají později při vysokoškolském studiu. Problém ovšem potom je, přejdou na vysokou školu, my očekáváme, oni očekávají, že budou prohlubovat své znalosti v tom cizím jazyce. A bohužel od svých absolventů se dozvídáme, že tam nijak nepokročili. Dokonce často říkají, že zapomněli to, co se naučili u nás. A to mě právě vadí, že to prohloubení toho jazykového studia není v okamžiku, kdy už ten člověk je odborně zaměřen. To znamená na té vysoké škole, pokud chce být tedy vysokoškolský vzdělán. Protože pak studuje s určitým účelem, studuje už určitým zaměřením, zajímá ho určitý obor. Po roce 1945, po osvobození, zavládlo veliké nadšení pro Sovětský svaz, vznikaly hromadně kurzy ruštiny a myslím, že lidé opravdu nadšeně se tento jazyk učili. Postupně ovšem se vlivem různých příčin vloudil do vztahu k Sovětskému svazu určitý formalismus, schematismus,
špatné nebo neobjektivní hodnocení sovětských zkušeností a výsledků této země. To se samozřejmě objevilo, zobrazilo potom i ve změně názorů lidí a v tom společenském klimatu. A zpětně to ovlivnilo i školu. Jestliže se do něčeho někdo moc nutí, zpravidla to mívá výsledky právě opačné. A to bohužel postihlo i výuku ruštiny. Výuka jazyka úzce souvisí i se vztahem ke kultuře země. A tak jsme jeden večer obešli všechna pražská kina, kde zrovna hráli sovětské filmy. Kolik jste dnes prodali lístku na večerní představení? Tak na večerní představení, tak na 17:30 mám prodáno 5 představení a na 20. hodinu zatím 4 představení, 4 vstupenky. Zatím teď na 17:30 mám prodáno 5 lístků a na večer 3. Na 3. hodinu 4 a teď na 17:30 2. My jsme taky dostávali v rámci SČSP takové jako permanentky za 2 koruny a mohli jsme si vybrat, na jaký ruský film chceme, na jaký sovětský film chceme teda. No a já jsem teda navrhla, ať si vyberou buď teda jeden z těch sovětských filmů, nebo Jen počkej zajíci. No a většina třídy šla na zajíce radši. My jsme šli do kina s mládeží a vybral se takový film, ne my, škola. Byl tady výběrem. Či děti se a priori smály už, když ten film začal. Čiž to byla politická diverze vyložená a ne vztah k jazyku, nebo nějaký... Nemluvím o citovém vztahu, politickém dopadu, ale vůbec, že? To byly filmy skutečně neúnosné vyloženě. To byly kovbojky k smíchu, které jako někdo vybírá, nevím proč. Buď to vybírá lidi nevzdělaní, kteří tomu vůbec nerozuměli. Pochybuji, že to byl záměr teda, ale jako záměr to tak vypadalo. A tím se nadělo hrozně moc chyb. Skutečně. Teda. Můžu těm filmům? To stále v těch dětech přetrvává. My jdeme třeba na nějaký film, který je výborný. Například jsme byli na filmu Loučení s celou třídou. To v těch dětech přetrvává, jdete na sovětský film, oni už a priori to přijímají, že to prostě bude film špatný. Nejdůležitější a nejhlavnější problém spatřuji v tom, že tu byla určitá animozita ze strany dětí k tomu jazyku, která ovšem nebyla daleko vinou učitele, že? Ani metodický přístup u učitele. Ani toho obsahu vlastního, ale těch faktorů ostatních. No, velikou šanci teď dává televize sovětská. Takže v současné době, pokud teda se někdo aspoň trochu zajímá o současný politický dění a chtěl by se dozvědět něco třeba sovětské televize, která je zajímavá, a pokud se to přepne a běží tam program, který ho zajímá, on tomu nerozumí, tak se mu to platí, ale... Kolik z vás to dělá? Kolik no, z vás já to třeba dělám. Já taky. Máme tam hezčí program poslední. Mladí lidi současnou situaci Sovětským svazu dost jako pečlivě sledují. No. A myslím, že sovětská televize tím poskytuje víc odpovědí na otázky, které by potřebovali znát. To je proces, který mladí lidi tady zajímá opravdu. A chtějí vědět, jak to probíhá venku a chtějí to konfrontovat s našimi podmínkami. A můžou to konfrontovat díky té sovětské televize. Tohle je další příklad obrovského zájmu. Výstava Sovětské Rusko dnes. Možná je náš zájem zatím víc v rovině zvědavosti. V našem jednání asi ještě často vítězí stereotypy, a to i v otázce učení se jazykům. Ale zřejmě není daleko doba, kdy se budeme učit rusky s větším zaujetím a s větším důrazem na výsledek než dosud, protože nám bude jasné, že se bez ruštiny neobejdeme. A škola musí takový zájem umět využít. My máme dnes jedinečnou šanci zájem o ruštinu a s tím teda také souvisí znalosti ruštiny, dovednosti a návyky nějak zkvalitnit. Právě proto, že je možno vnést do středních škol ducha kritického myšlení. Soudruh Gorbačov, když hovořil k vedoucím kateder společenských věd na vysokých školách, tak podrobil kritice způsob, jakým se společenské vědy vykládaly. A řekl doslova, já neváhám označit ten způsob, kterým jsme společenské vědy vykládali jako scholastický. My jsme neučili studenty myslet, my jsme je neučili kriticky myslet a vést diskusy. A jestliže toto bude možné v našich školách vnést tam
toto nové myšlení, tyto nové přístupy i do hodin ruštiny, jsem přesvědčen a jsem optimista v tom, že to zvýší neobyčejně zájem o tento jazyk.